anel, že tu diabel ví. Žurnále máme, přimágáme, žínagáme. Dobrý večer, vítám vás na druhém romském plese v Lysé nad Labem a já bych předal slovo paní mojí tajemnice, paní Prodanovi. Takže ještě jednou, prosím vás, dobrý večer. Dovolte mi pozdravit všechny přítomné zde, naše hosty, kteří se zúčastnili druhého romského plesu v roce 1999 v Lysé nad Labem. Proč druhém? Protože první romský ples již se konal. Bylo to v roce 1994 a bylo to pod vedením pana Horváta z Lysé nad Labem. Nyní je to pod vedením Sdružení Sdružení romských občanů Lysé nad Labem a Milovic. Chtěli bychom vás seznámit jenom krátce s naším dnešním programem tohoto večera. Jako hosty, kteří se zúčastnili našeho plesu, bych chtěla pozdravit všechny přítomné a jako prvního snad bych měla pozdravit pana magistra Hinka Fajmona, starostu města Lysé nad Labem. Tady je Dále potom bych chtěla pozdravit pana doktora Jaroslava Balvína, CSC pro národnostní menšiny žijící v České republice. Tak co je? Města Prahy. Dále potom bych chtěla pozdravit pana Vědku Petra Kopeckého z týdeníku Nymbursko. Pinkace Martina, Evu Hrubou, Michala Plevce z Mladé fronty Dnes. Pana Řehounka z Polabských listů.
návštěvy pana Kokyho. Konečně také nám dorazil pan Cyril Koky, který je z Nymburského okresního úřadu. Je to romský asistent. Pan Koky. Dovolte mi, aby se vás vysvětlil, co vůbec se bude probíhat na dnešním plese. Nevíme, jestli dorazí z Kolína soubor, který by měl vystoupit. Pak mezi 11. a 12. hodinou by měla proběhnout tombola. Lístky jsou ještě, takže můžete si zakoupit. Ale já využiju něco jiného. Dnešní den chtěl bych pozdravit všechny Romy z Lise nad Labem, který mě dali hlas do komunálních voleb, nebo nemohl jsem já umožnit tuhletu cestu. Tak dneska jim děkuji, tím, co mě volili. Díky jim jsem v městském zastupitelství. Já bych tady přivítal Romy z Kutné Hory, kteří jsou tady. Já bych chtěl vítat tady Romy z Nymburka. Vítám tady většina, co tady sedí u stolu vepředu z Ústí nad Labem. Vítám tady Romy z Hradce Králové. A vítám tady všichni, kteří jste a který nevím, odkud jste. Ale je to, těší mě, že jsme se zešli a důležité je, aby jsme se všichni pobavili. Pobavili v dobrým. Děkuji za pochopení a už přestanu mluvit. Bavte se, děkuji. Já ještě, jestli mohu, tak bych vám chtěla také představit naši hudební skupinu, která je teda z Nymburka a která nám bude po celý večer hrát a starat se o naši zábavu a o náš tanec. Takže je to skupina hudební z Nymburka Gypsy Billy pod vedením Ladislava Bílého. A teď bych prosila pana Kokyho z okresního úřadu, aby se k nám dostavil sem na pódium. Zpožděním. Trochu se zpožděním. Prosím vás k zábavě a k bavení, takže pár slov ještě od našeho zaměstnance Nymburského úřadu, pana Cyrila Kokyho. Prosím. Dobrý večer, dámy a pánové, já se omlouvám, ale já jedu z Králů nad Vltavou, takže trošku opožděně. Já jsem rád, také vás vítám na dnešní kulturní společenské akci, které pod vedením vlastně pana Milana Horváta a Romského občanského sdružení, který jemuž předsedá. Všem vám přeji krásný, příjemný večer a doufám, že se budeme bavit. Děkuji. Krásnou zábavu a těším se na každýho. A ještě jednou, lebo dostavili se tady lidi a teď je vidím, vítám Romy z Vikaně. Tak prosím vás, nezlobte se, na koho jsem zapomněl, ale vítám každýho, který jste tady a velice mě těší, že jsme se zešli tady a myslím si, že i my, Romové, se umíme bavit. Přeji hezkou zábavu. Děkuji.